Ahoj, vítejte u dalšího dílu kurzu Napíšu diplomku. Dneska se budeme bavit o tom, jaké zdroje použít a odkud čerpat. A tato lekce bude rozdělena do více videí. Ta první část bude spíše taková teoretická. A v té druhé části si vyzkoušíme nějaké praktické vyhledávání v různých typech zdrojů a skrze různé instituce. Tak, a úplně nejdůležitější zdroj, který vlastně můžete používat pro inspiraci a pro třeba, když nejste jistí a chcete se podívat, jak ti studenti před váma zpracovávali nějaké téma, tak nejlepší je podívat se na diplomky vašich předchůdců. A můžete použít diplomky z vaší katedry, vašeho ústavu, anebo můžete použít i diplomky z jiných kateder nebo škol, ale vždycky myslete na to, že různé školy můžou mít různé požadavky, jak na délku, tak na zpracování nebo na formální vzhled té práce. Třeba můžou obsahovat části práce, které vaši škola nepoužívá nebo nevyžaduje, například rezumé nebo anotaci a tak dále. Takže tohle je určitě dobré na to myslet. A další věc, na kterou určitě musíte myslet, je to, že některé diplomové práce můžou mít dost podobnou teoretickou část, protože třeba v různých oborech, když je vypsáno nějaké téma, konkrétně tady příklad chování spotřebitele a dál jakoby x různých variant, tak ta teoretická část může být shodná ve spoustě případů. Je potom dost těžké vytvořit něco originálního nebo napsat ten úvod té práce nebo ten teoretický úvod té práce nějak jako inovativně nebo jako nekopírovat ty předchůdce, jo? Takže vždycky se podívejte třeba na zdroje, ze kterých ten člověk vychází, ale snažte se formulovat ten text vlastními slovy, aby vás nikdo neobvinil z plagiátorství. Určitě, když se díváte na diplomky vašich předchůdců, tak si přečtěte posudek, protože v tom posudku můžete zjistit, že třeba školitel nebo oponent něco tomu studentovi vytkli a v té diplomce to samozřejmě zůstalo a vy byste to mohli jakoby se tím inspirovat, ale přitom by to byla jedna z věcí, která by v té práci třeba neměla být. Takže taky důležité se nad tím zamyslet. A diplomové práce, k ní můžete přistupovat různými cestami. Nejjednodušší je používat repozitář Thesis. Na ten se podíváme právě v druhé praktické části této lekce. Další zdroj, který je dobrý používat, jsou encyklopedie. Samozřejmě Wikipedie je jedna z takových nejrozšířenějších variant. A neříkám, že to není jakoby dobré použít, ale spíše pro ujasnění třeba toho tématu. Spíše, když se chcete podívat, jak se o tom tématu mluví, co všechno do toho spadá a tak dál. Není to úplně zdroj, který byste chtěli citovat ve vaší práci, ale třeba může ta vaše práce být bakalářka o vývoji elektronických encyklopedií, tak v tom případě jakoby Wikipedie je super zdroj samozřejmě, ale pokud na ní budete čerpat třeba nějaký článek o jaderné energetice, když píšete o jaderné energetice, tak už je to takové divné. Jo? Měli byste použít spíše nějakou odbornější publikaci. Můžete si samozřejmě přečíst ten článek a podívat se, co všechno do tady této oblasti spadá a nevím, ještě nějaké jakoby termíny, které by vás k tomu napadly. A díky tomu si vytvoříte nějakou představu a bude se vám jednodušeji hledat ty zdroje někde jinde. Třeba super zdroje sociologická encyklopedie. Vždycky, když najdete nějakou encyklopedii na netu, tak se podívejte, kdo je původce takového zdroje. Jestli to je nějaká organizace, nebo jestli je to nějaká buňka Akademie věd, nebo něco podobného. Abyste věděli, že ten zdroj je opravdu ověřený a že do něho přispívají opravdu odborníci. A dalším důležitým zdrojem jsou přehledové publikace. Vy informace, které v nich najdete, jsou takové komplexní. Skoro každý obor, který si dovedu vybavit, má nějakou přehledovou publikaci, ve které jsou informace o vzniku toho oboru, historii, třeba o tom, jaké trendy se teď objevují na poli různých bádání toho oboru. Jsou tam vysvětlené různé definice, jsou tam vysvětlené různé zkratky, které se používají. A většinou třeba, pokud se jedná o anglické publikace, tak to začíná slovy Handbook of Robotics, Mechanics, něco jiného, nebo Companion to Science Fiction, Economics
a tak dále. Jo? Takže všechny možné obory mají nějaký typ přehledové publikace, ve kterých ty důležité základní informace najdete. Takže pokud už třeba chcete použít nějakou definici nebo definovat třeba nějaké základní členění toho oboru, tak je určitě lepší využít přehledovou publikaci než Wikipedii. V článcích a ve studiích ty jsou kratší a většinou jsou praktičtěji zaměřené. To znamená, že v článcích většinou najdete už nějakou konkrétní aplikaci něčeho, třeba nějakého postupu nebo metody. Řeší se tam většinou nějaký konkrétní problém, na rozdíl od třeba nějakých objemnějších knih na téma, já nevím, globálního oteplování, tak v článcích a studiích budou třeba nějaké konkrétní postupy, jak se třeba měřila tloušťka ledu někde v Arktidě, jo? A vy se můžete inspirovat těmi postupy, které třeba nějaký ten výzkumný tým, pokud pojedete do Arktidy měřit tloušťku ledu, tak se můžete inspirovat těmi postupy, které ten výzkumný tým používal. Nebo nemusíte jít do Arktidy, jo? Můžete měřit tloušťku ledu někde na Mácháči a používat podobný postup třeba, nebo čerpat z podobných zdrojů, jako tady tato studie. Ale nevím, proč říkám ale. Prostě je to tak. Další zdroje, samozřejmě knížky, časopisy, to jsou takové ty klasiky, které studenti hodně používají a přitom zapomínají na ty předchozí zmíněné zdroje. Je potřeba si uvědomit, jestli obor, ve kterém, nebo který studujete, jestli vyžaduje opravdu velmi aktuální informace, jestli je to obor, který se nějak rapidně, rychle vyvíjí, třeba nějaká evoluční biologie nebo něco, co je prostě opravdu jakoby rychlé, jo? Něco třeba technicky zaměřeného. Když se podíváte třeba na knížky o Wordu, tak knížka o Wordu už je v roce 2016, prostě, jo, která vyšla v roce 2016, tak teď už je stará, to znamená, že to asi těžko budete čerpat. Ale když se podíváte třeba na Aristotela nebo na Platona a na nějakou poetiku, tak zjistíte, že jakoby tady tahle ta knížka nebo tady tyhle ty názory těchto učenců můžou být relevantní pro různé obory i v dnešní době. Jo? Proč by někdo nemohl interpretovat prostě nějaký text na základě poetiky jako představě o poetice v antice. Jo? Takže to je jakoby hrozně důležité uvědomit si, jestli ten váš obor vyžaduje opravdu hodně aktuální informace, anebo je možné čerpat i z těch starších zdrojů. Protože typicky trvá poměrně dlouho, než vyjde nějaká knížka a během toho procesu publikačního už různé informace mohou zastarat. Takže pokud váš obor opravdu vyžaduje aktuální informace, je lepší se soustředit třeba na články v časopisech, kde netrvá tak dlouho získat ty informace, anebo se dívat třeba na různé preprintové, to znamená články, které ještě neprošly tím publikačním procesem a třeba byly zveřejněny na nějaké platformě, třeba Archive a podobně. Pokud třeba studujete fyziku nebo nějaké STEM obory. Konferenční sborníky, tam se dozvíte, co nového se v oboru děje. Většinou, když probíhá nějaká konference, tak každý účastník preferuje o tom, co zrovna probíhá za výzkum třeba v jeho instituci a podobně. Takže tam najdete opravdu ty aktuální informace z různých koutů světa. Jo? Takže konferenční sborníky můžou být taky jistým zdrojem inspirace v tomhletom smyslu. Určitě si vždycky dělejte poznámky, když něco přečtete, klidně si do toho čmárejte, ne do knížek z knihovny samozřejmě, ale pokud si vytisknete nějaký článek, dělejte si poznámky, pište si o tom, jak je ten článek pro vás důležitý, jestli je to něco, co určitě použijete, nebo je to něco, co jste si přečetli a třeba vás to někam nasměrovalo, jestli jste tam našli třeba nějaké zajímavé odkazy na nějaké knížky a tak dále. A abyste nemuseli ty věci znova číst, jo, to je dost častý problém, když prostě uděláte pauzu v psaní, potom zapomenete, co jste četli, kde jste to četli a nemáte žádné poznámky, tak se vám k tomu potom hůř vrací a musíte si to půjčovat znova, musíte to znova hledat, znova to číst, prokousávat se spoustou věcí. Takže poznámky jsou určitě hrozně důležité. Tohle to bylo takové nějaké představení různých typů zdrojů a teď se podíváme na to, kde ty zdroje hledat. Nejčastěji asi studenti hledají informace na Google.
A potom jako taková už vyšší dívčí je, že jdou do knihovny a říkají si, jo, tyjo, teď jsem toho jako udělal pro tu svou práci opravdu hodně, jdou do té knihovny, projdou si tam pár nějakých regálů, pokud ta knihovna má nějaké regály s knížkama, a prohledávají tam různé prostě knihy a říkají si, jo, super, tak tady tyhle ty publikace bych si mohla půjčit domů. A tam to většinou končí. A já vám dneska budu říkat spíše o těch zdrojích, které nejsou tak obvyklé, nebo které jsou sice super, ale málo kdo je používá. A bylo by určitě lepší, kdyby je používalo více studentů, protože jsou poměrně přínosné a najdete tam spoustu různých vychytávek, které vám usnadní práci. Takže v druhé části tady této lekce se budeme věnovat praktickému prohledávání vybraných zdrojů, které jsou tady uvedeny. A budeme se dívat především na Google Scholar, což je takový pokročilejší Google, ve kterém nenajdete různé jakoby zbytečné články, které by vás mohly zbytečně zahltit informacemi. Jo? Najdete tam spíše odborné publikace, knížky, články a tak dál, ale nebudou tam takové různé reklamy nebo prostě nějaké blogy a tak dále, nebo odkazy na restaurace a podobné věci. Nic takového tam není. Repozitáře se podíváme primárně na ten tesis. Důležitá věc, kterou je třeba zmínit o knihovnách, je to, že knihovny většinou krom knížek mají i nějaké elektronické zdroje. A ty elektronické zdroje jsou opravdu velmi drahé a málo kdo ví, že něco takového existuje, protože to, co většinou knihovny mají na regálech, vystavené knížky a podobně, to často bývá jenom zlomek toho, co ve skutečnosti obsahuje ten jejich elektronický fond. A co vy byste mohli prohledávat i z domova, nemuseli byste vůbec do knihovny chodit. Takže k tomu se taky trošku dostaneme. Pirátská úložiště jsou taková alternativa ve chvíli, kdy se vám nedaří dobrat plnému textu, to znamená, že třeba objevíte jenom název článku a nějaký krátký abstrakt, ale nemůžete si přečíst ten článek celý. To znamená, že se nedostanete do plného textu toho článku. Je to proto, že ty články publikují různá nakladatelství a oni chtějí logicky, aby se ty články někdo platil. To znamená, buď je nakoupí ta knihovna, nebo je nakoupí univerzita, univerzitní knihovna, nebo nějaký ústav výzkumný a prostě za ty články zaplatí, za ten přístup k těm vědeckým informacím. A pirátská úložiště jako Sci-Hub nebo LibGen umožňují přístup k těm vědeckým poznatkům i bez toho, aniž byste za ně platili. Samozřejmě je tam nějaké jakoby etický problém v tom, jestli chcete nelegálně přistupovat k vědeckým článkům. Otázka je, jestli je vůbec etické vyžadovat zaplacení za vědecké články, protože přístup k vědě by měl být otevřený, ale to už je na vás. Já vám jenom ukážu, že tady tato možnost existuje a jestli se rozhodnete nebo nerozhodnete ji využít, to už bude záviset opravdu na vás. Tak, tady tohle to byl takový vhodně rychlý úvod a v druhé části právě se budeme věnovat té praxi. Kdybyste měli nějaké dotazy, klidně pište a ať vám to jde.